pátek 18. března se členové Městského klubu důchodců Blansko sešli na výroční schůzi, aby rekapitulovali činnost klubu v loňském roce. Na úvod promluvil ředitel Městského klubu důchodců Miloš Bacík. Lze si jen přát, aby seniori po skončení aktivní pracovní činnosti našli postupně i zájem nejen o vstup do našeho klubu, ale aby se i zapojili do souboru, kroužku, sboru důvěrníků, samosprávy a dalších aktivit klubu a postupně nahrazovali nás věkově starší členy. Jen za těchto podmínek bude zdárně pokračovat činnost našeho klubu, jeho souboru, kroužku a všech aktivit podle zájmu členů klubu v našem městě. Ke konci roku měl klub necelých 1500 členů, z toho 21 ve věkové skupině nad 90 let. Městský klub důchodců poskytuje seniorům zázemí, kde se mohou setkávat v různých kroužcích a činnostech. Například výstavu tvořivého kroužku Dovedné ruce navštívilo v prosinci 400 návštěvníků. Nejdéle zde působí kroužek vyšívání. Jiné zase udržují seniory v kondici, například cvičení při hudbě, yoga nebo plavání. Například věkový průměr členů kroužku stolního tenisu je 74 let. Velmi oblíbené jsou i zájezdy, kterých se loni uskutečnilo 6, do Rakouska, Orlických hor, Malé Fatry nebo po stopách Velkomoravské říše. K trvalým aktivitám patří návštěvy koncertů a divadel. Stálicemi klubu jsou soubory Lipka a Radost, které předvádějí pásmo zpěvu, recitace, komických scének a krátkých divadelních vystoupení. Každý měsíc, krom prázdninových, má jeden ze souborů vystoupení při akcích v Městském klubu důchodců. Loni také přijali pozvání k družebnímu setkání členové klubu důchodců z Komárna. Soubor Lipka je neodmyslitelně spjat s historií klubu důchodců. Hudební a recitační vystoupení připravovali různí členové klubu v podstatě od jeho založení. Teprve v roce 1992 pak tyto aktivity nacházejí jméno, tedy Lipka, což je zkratka pro literárně pěvecký kroužek. Vůči osobností byl a dosud jsou dirigent, klavírista a sbormistr v jedné osobě, pan Vladimír Šoupal a paní Boženka Smahová. Soubor Lipka má kolem 30 členů. Na výroční schůzi Lipka představila svůj bohatý hudební repertoár, který prokládala různými hranými scénkami. Hosté si mohli poslechnout fiktivní variace různých básníků a skladatelů na text Šla Naninka do zelí. Karel Jaromír Erben. Ráno raníčko nána vstala a koš si přes rameno dala. 100 roků na pole chodila, 100 roků trhala zelí. Až přišel z frýdku jeníček a lehnout do zelí velí. S úsměvem šťast. S traktorem i s malým jeníčkem jezdí teď Naninka družstevnice. Šla Nana po zemí rok co rok na lupení. Šel za ní jeníček, neslí svůj pytlíček, pozor si však nedal. O zdravou sebereflexi různých životních etap, tedy i stáří, se postarali paní Tlučhubová a paní Klábosilová a poté i hudební produkce napříč žánry. Ale teď já vím, že se tady dělá velký umění. Prej i operu budou zpívat. Na závěr schůze vyzvala přítomné k tanci skupina Melodie. Melodie byla založena v roce 1990, kdy vznikla oddělením od Důchodňanky.
V jejím repertoáru můžeme najít skladby od 30. a 40. let, třeba ty od Jaroslava Ješka, hudební produkci 60. let i současné hity. Melodie se může pyšnit na rozdíl od mnoha podobných kapel malou dechovou sekcí. Hraje písničky známých skladatelů a textařů, nejen lidové, ale také taneční evergreeny. Yes, Father.